Zdravíčko dámy a pánové, dneska pro vás mám takovou kratičkou hru jménem Samorost. Určitě ji znáte, je to hra z roku 2003 od Amanita Design, českých vývojářů, kteří vytvořili například Kriegs a Machinarium. A tenhle první díl prošel letos celkem nedávno menším remasterem, jako třeba vyšší rozlišení, je tu i nová hudba od Floexe a co je nejlepší, tak Samorost je momentálně zcela zdarma, jak na Steamu, tak na oficiálních stránkách Amanita Design. Jak říkám, hra je celkem kratička, taková 15-minutovka, a protože zrovna nemám do čeho píchnout, tak jsem si řekl, že ji natočím, jelikož jsem ji nikdy osobně nehrál. A taky si potřebuji vyzkoušet nový mikrofon, takže nevím, jak to bude znít. Každopádně se na to vrhnem, je to kratičký, takže tohle je náš Samorost. OK. Jo, hrajeme za takovýhleho panáčka, myslím, že nemá jméno, budeme mu říkat prostě Tonda, Tonda Samorost. Jo, a jasný. Okej. Takže my musíme zabránit kolizi samorostů ve vesmíru. Polokonzerva. Pěkné, máš pěknou raketu, kamaráde, opravdu jo. Jo, kdo to tady hulí? Z té vodnice, to bude nejspíš jeden z vývojářů, bych typoval. Tak, co pak tady máme? Tyjo, máme tady nějaký paňáky. Koukám, že sklízejí nějaký mech. Super. Jsem potřebovat klíč, ne? Jo, potáhni si, je to dobrý. Je to dobrý, že jo, ještě. Počkej. Lanovku jsme spravili. Co s tímhle? To bude směr té lanovky. Jo, tak my jsme asi tady někde dole, takže jak říkám, hele, já jsem to nikdy nehrál. Tak uvidíme, jak dlouho mi to bude trvat. Hotovo, jo? Šmitec. Super. Jo, tohle je ten klíč, aha. Jo, tak to jo. Tak teď můžem? Už jedem, kde vzal lyže, to je borec. Dobrý. Jo, tak ten musí uhnout. Dobrý. Je to taková klikačka, no. Jo, ale to jsou ovce, nebo kozy, spíš kozy. Oni zpívají. Měj zpívat, super. Chytil se rybičku? Chytil se rybičku, milášku? No, co? A ty ještěrky tady, ne? To je dobrý zvuk. Tak co je? Jo, vyskoč na toho ptáka a on tě odnese někam. Takhle. Pacha na ty ještěrky tady. Jaký pterodaktyl, člověče. A je. Čili jo. To mají nějak, žárovku tam mají nějakou, nebo co? Tohle nic. Jo, to je celkem nechutný. Šnečku, ty nic. Počkej, tady je ten vlastně. No, dobrý. Tady někdo stojí, ne? Nebo
mi to zdá. Vypadá to, jako kdyby tam někdo stál. Napojíme tady nějaký další samorost. Super. Jo, teď vypustíme ty včely, že? Jivol má místo hlavy žárovku, no výborně. Tak, teď to můžu zapnout. Můžu s těma včelama ještě něco udělat? Ne, vypadá to, že ne. Tak, vlez do toho. No pojď, vlez do toho. Čup. Dobrý. No ale ta grafika není nic moc, je to všechno skládaný z fotek, bych řekl. Jo, my jsme se zasekli, pusce. Nic. Počkej, tady máme. Jo, ale ono má lidský oči, ne, no to je. Jo, červíky budeme. Aha, tak kde je další? Hajzlíci mrňaví. Tak, tady. Tady bude další. Dobrý. O, co je to? Nějaká zmutovaná veverka? Nechce nic poslouchat. Ještě jeden červ tady. A tady byl ještě, ne? Nebo toho už jsme sežrali. Dobrá. Super muzika. Jo, to bude ono. To je ten mravenečník. Myslím, že se jmenuje, že jo. Máme nějakou páku, dobrý. Tak, hele, vyskoč. A nevím, jestli ty zvuky dostatečně slyšíte, ale... Je to pěkný. Tak, co s tebou? Sem půjdeme. Tak ne. No, aspoň, že mě vypliv. Tak počkej, dáme mu mravence. Nebo to není mravenec, to je nějaký pavouk, ty vole, nebo to, no, ale je to mravenec, vypadá to jako pavouk, ale je to mravenec. No, tohle je zavřený. A jo, moment, tak ono sežere toho mravence a my půjdem. Do háje. Já asi budu muset na toho mravence kliknout, že? Tak jo, tak další, prosím. Aspoň... No tak, pojď ty hade. Jo, dobrý. Teď je naládovaný. Super. Tak, good. Všechno to zapnem. Jo, hele, ono to je vlastně tady na těch dveřích, tak takhle. To bylo celkem jednoduchý. Oproti Kriegs a Machináriu je to hodně jednoduchý. Červený tlačítko. Tady vypouštíme páru, dobře. Já ti rozsvítím, neboj. Q50, počkej, jo, Q je tady. Tak takhle. Bude ono. Tak, čapni to. Co to je, hele? Vejfuk, tyjo, z nějaký škodovky starý, tyjo.
parádička. Podařilo se. Řekni mi, že jo. Oh, tyjo, to bylo fousek. Dobrý, dobrý. Tak, nasedni to do ty svý konzervy, nebo polokonzervy teda. Oh yeah! Amanita Design 2003 Remastered 2021. Tak. Vytvořili Jakub Dvorský, Tomáš Dvořák, David Oldes Oliva, super a další. No, tak to je celý. To je celý, hele, jak říkám, je to taková 15-minutovka, no, koukám, že spíš taková 10-minutovka, ale je to pěkný, jo, je to pěkný. Určitě by stálo možná za zahrání Samorost 2, anebo Samorost 3. Ten, co jsem koukal, tak ten je graficky už daleko jinde, takže by to mohla být daleko větší sranda a taky je to o hodně delší. Nejsem si jistý, kolik to má, myslím, že by to mohlo mít, teď si nespomínám, abych neřekl nějakou blbost, ale myslím, že to má kolem 5 hodin, ta Samorost 3. Nejsem si úplně jistý, ale je to o dost delší. No, tak tohle byl Samorost 1, já doufám, že jste si to užili, doufám, že test mikrofonu prošel, že to bude znít tak nějak slušně, dobře, uvidím. A tohle je asi všechno. Takže já se s váma loučím a díky za sledování. Hoďte komentář, budu rád za každý like a tak dále, znáte to. A mějte se. Čau.